Pane ministře Jurečko, je, jak jste se rozvášnil na diskotéce v Českých Budějovicích. Teď má z ostudy kabát. Tak tady píše, DJ informoval, že jste byl na večírku v klubu Maxim, dle svědectví očitých svědků strávil opilý Jurečka na baru v obležení tamných klubových zlatokopek, které na veřejnosti neváhal olizovat. Vy jste olizoval zlatokopky? Proč olizujete zlatokopky? Ne? Pravděpodobně se jedná o novou kontaktní kampaň lidovců, o které však zapomněl své kolegy ze strany informovat. Známá věta, lidovci půjdou do koalice s kýmkoliv, v tomto případě nabrala nový rozměr. O Jurečkových eskapádách už byla informována i strana skrze oficiální Facebook a ministra zemědělství určitě vlastně nepochválí. Tak to je pravda. Vy se hráte na křesťana, ne? Máte 5 dětí a tady nás moralizujete. Já mám dobrou morálku.